obci Třebom aktivně pokračuje rekonstrukce objektu. Všechny práce a úkony probíhaly podle plánu a na odborné úrovni. Rekonstrukce nám zdarně pokračuje. Za mnou vidíte, že se dokončuje krov střechy nový. Tesařská firma Jednička, chlapi na výbornou, dělají to po starém stylu, čepováním stylem, zařezí sedla, nadherně sedí. Jak sundali starou krokev dolů, naznačili, měli svoji šablonu, pasuje to, jak kdyby ta střecha jenom sundali a zrekonstruovali celou novou. Jednou z důležitých částí byla například střecha, kdy nové trámy a posléze krytina nahradí střechu původní, která byla stará více než 100 let. Střecha a krytina, střecha baraku je to gro baraku, se říká, ne? Pokud není kvalitní střecha, tak teče do baraku samozřejmě. Tam ta stará si vydržela cca asi 130 let, tak já myslím, že tady ta už na 200. Nová střecha není však jedinou změnou, která náročnou rekonstrukcí prošla. Jsem rád, že se to podařilo, dělá se, že ta budova se opravuje, ale po malými kručky k velkým cílům, jako po každé, třeba pokračuje. Finální výsledek bude sloužit mnoha dalším generacím. Betonovali se stropy, máme už zabetonované podkladové betony, máme podkladové betony ve sklepě, udělaný podkladní beton, je podkladní beton v sále, kde má být vlastně kulturní místnosti, v kuchyni, nahoře patra jsou vylete podkladním betonem, už hotové taky, takže pořád se pracuje. Samozřejmě je to starší barák, nacházíme věci, které vždycky se říká, se najde ještě než něco dělat. Versus vedle jednoty stěna, která byla podmačená celou dobu, neodnikaly mlyny, zamočilo to stěnu, která se musela celá znova přezdit, opravit a udělat, aby byla tak, jak teďka spravená a na další dobu vydržela. Střebomi, Rana Nadoležilová.